Takže ty, a on si řekneš, že ty nám řekneš, a jako, no a že moje máma je černá, já jsem černý, táta je černý. No, prostě jsme černý. To je prostě náš život. Všichni jsme černý, no, to vím. To ví, nevím. No, prostě jsme černý, neumíme makat a pořád máme prachy. No, peněz prostě. Posledně máme prachy, podposlední máme prachy, že a vlastně. Ta to měla i včera nějaká ženská, nespadněla, třeba. Prostě úplně blbá. No, takže ty jako škáš ženský, nebo chlapy. No, já to nechci rozebírat, no. Jestli chlapy. Ale nikomu to neříkejte, jo. Hlavně vy tady stále. No to víte. Musel jsem to jednou zkusit. Bylo takový, no. Točilo mi to do prdele a jsem možná půl hodiny. No.